Chamtivá mlynářka. Kdysi žil bohatý mlynář, který bydlel se svou ženou ve vesnici. Měl opravdu velkou farmu. Žili v blahobytu. Stodola byla nacpaná obilí, ale byli velmi chamtiví. Nechtěli se ani o sníh v zimě podělit. Nedaleko bydlela chudá stará žena. No, here! Jediné, co stará žena měla, byla slepice jménem Pestruška. Mlynářova žena začala závidět. Také chtěla mít takovou pestrou slepici. Jsem rozhora souvratím. Když se ráno mlynář probudil, najednou místo své ženy uviděl... Co si lidé řeknou? Taková ostuda! Právě v tu chvíli přišla sousedka, aby si vypůjčila nějaké obilí. Mlynář byl zmatený, zakřičel... Nemáme žádné obilí! Nemáme sami co jíst! Thank you.
rozhodl poradit se zkušeným mužem, kovářem. Pověděl mu o svém problému a požádal kováře o pomoc. Dokázal pomoci. Běž k bednáři, řekl. Možná něco vymyslí. Mlynář bednáři pověděl o svém problému a požádal ho o pomoc. Mlynářovi se toto řešení nelíbilo. Nemohl ani obejmout, ani políbit svou ženu. Tak bednář doporučil jít až na konec vesnice k romské ženě. Možná bude vědět, odkud se problém vzal a co s ním dělat. Vypadá to špatně, řekla romská žena. Tvoje žena ukradla slepici pestrušku staré paní. Jediná věc může zachránit tvoji ženu a tebe také. Pokud uděláš dobrý skutek pro svou sousedku a ona ti na to řekne kouzelné slůvko. Děkuji. Žena se zeptala kováře s bednářem, jak se jim může odvděčit. Žádné starosti, řekl. No, děkuji vám, dobří lidé. Děláš něco pro svou sousedku a ona ti na to řekne kouzelné slůvko. Mlynář přiznal, že jeho žena ukradla slepici. Požádal starou ženu o odpuštění a slíbil, že už ji nebude obtěžovat. No, řekla stará žena. To je dobře, že jsi mi přinesl zpět moji slepici pestrušku. Bůh je tvým soudcem. Tady máš malého kohoutka a obilí, kolik jen budeš potřebovat. Vždy jsi vítána. Stará žena byla šťastná. Teď budu mít slepice. Děkuji ti, drahý sousede. Děkuji. Thank you.
Od té doby mlynářova žena nikdy nekradla. A mlynář se ke své sousedce nikdy nechoval špatně. Koblíškovi. Kdysi dávno žil jeden starý muž se stařenkou. Ale ne, už zase. Miláčku. Co? Upeč nám, drahá, malou buchtu. Koblížek. A z čeho jí mám upéct? Nemáme žádnou mouku už několik dní. Ale no tak, vyškrábej sudy. Vymeď krabice. Jsem si absolutně jistý, že najdeš dost mouky. Oh, jak chytré. Vyškrábat a vymést, ha? A jak dědeček řekl, tak babička udělala. Tak babička upekla koblížek. Tady tě máme, tak horký, tady zůstaň a vychladni. Cesty. Koblíšku, drahý, kam se spoděl? Koblíšku. Koblíšku. Koblíšku, vrať se. Koblíšku. A tak se koblížek kutálel dolů po cestách a políčkách, až narazil na zajíce. Hej, kdo pak jsi? A kdo jsi ty? Já jsem zajíc. A kdo jsi ty? Jsem koblížek. Koblížek, opravdu? To jsem já? Ha! Koblížku, koblížku, já tě sním.
Ne, nejes mě, zajíci. Zaspívám ti písničku. Koblížku. Dobrá, zpívej mi. Do slechu. Ale potichu. Jsem koblížek, koblížek jsem. Pěknou hnědou kůrku mám. Jen z chrabic mě vymetli, se sudů mě vyškrábli, se smetanou smíchali a v okně chladnout nechali. Od dědy jsem utekla, od stařenky utekla. Od tebe, zajíci ušatý, uteču jako, že jsem kulatý. To nechápu. On zmizel? Tak se koblížek kutálel dál a to bylo naposled, co ho zajíc spatřil. A koblížek se kutálel a kutálel. Až nakonec narazil na vlka. Stoj! Haha! Koblížku, koblížku, já tě sním. Ne, nejes mě, velký zlý vlku. Já bych ti nechutnal. Já jsem Šišrovec. Tak mě nech nejprve zaspívat písničku. Písničku? Opravdu. Haha. Jsem koblížek, koblížek jsem. Pěknou hnědou kůrku mám. Jen z krapic mě vymetli, ze sudů mě vyškrábli, se smetanou smíchali a v okně chladnout nechali. Od dědy jsem utekla, od stařenky utekla. I před zajícem ušatým jsem utekl tak jako před tebou, vlku zubatý. Ty, Ani. Koblížek se odkutálel pryč. To bylo naposled, co ho vlk spatřil. Koblížku! Trohy! Koblížku! Koblížku! Nádhera! Koblížek se kutálel dál. Pak potkal medvěda. Koblížku, koblížku, já tě sním. Budeš mít plno času mě sníst. Můžu ti nejprve zaspívat písničku? Tedy budeš, ale nespívej moc dlouho. Už od rána jsem nic nejedl. Jsem koblížek, koblížek jsem. Pěknou hnědou kůrku mám. Jen z krapic mě vymetli, se sudů mě vyškrábli, se smetanou smíchali a v okně chladnout nechali. A od dědy uteklo, od stařenky uteklo, i před zajícem ušatým, i před vlkem zubatým. Tak uteču i tobě s tlapy, ty medvěde chlupatý. Oh. A ty, já tě cítí. A tak se koblížek odkutálel. A to bylo naposledy, co ho medvěd spatřil. Koblížku, ty jsi tak roztomilý a tak krásně voníš. Aj.
možná bys tedy mohl umět i trochu zpívat, co říkáš? Ano, zpívám moc hezky. Zaspívej mi tedy jednou, prosím, pro úbohou osiřelou lišku. Utíkej, utíkej, utíkej. Jsem moc unavený. Moc tě prosím. Dobrá. Jsem koblížek, koblížek jsem. Pěknou hnědou kůrku mám. Jen z krabic mě vymetli, ze sodů mě vyškrábli, se smetanou smíchali a v okně chladnout nechali. Od dědy jsem uteklo, od stařenky uteklo. Před zajícem ušatým a před vlkem zubatým, medvědovi před nosem. A i tobě, krásná liško, uteču, jak už utek jsem. Bravo, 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 nádhera. Ano, ale moc dobře jsem tě neslyšela, asi už stárnu. Pojď, sedni si mi na čumák a zaspívej znovu. Utíkej, utíkej, utíkej. Cože? Sedni mi na čumák. A zaspívej znovu. Jistě jsem koblížek. Tahej. Než mohl koblížek dokončit svou písničku, liška ho sežrala. A to se stane dětem, které utečou z domova. To je konec a teď je čas jít spát. Pánovi. Tento příběh jsem slyšela od svého dědečka, který ho slyšel od svého dědečka. Kdysi dávno jsme měli v naší vesnici jako starostu plukovníka v důchodu jménem Samsonov Alexej Krystanovič. Hrdina, hruď plná medailí, měl všechno. Titul, hodnost, statek velký jako palác, respekt vesničanů. Jediné, co neměl, bylo dítě. Jeho žena Marie Nefedovna byla kvůli tomu velmi nešťastná. Pak jednou cikánská věštkyně řekla, že v řece Don je kouzelná ryba. Kdo tu rybu sní, ten porodí dítě. Pokud to bude syn, bude vše v pořádku. Ale pokud to bude dcera, musí se vdát za třetího nápadníka. Jinak se stane neštěstí. Marie Nefedovna samozřejmě manželovi neustále říkala, aby tu rybu získal a basta. Plukovník poslal své kozáky k rybáři. Šli s kratkou, aby se ryba neskazila. Bylo to moc špatné místo. Přímo zlé místo. Nakonec to však vyšlo. Na okraji vesnice žila vdova.
měla pověst nejlepší kuchařky na Donu. Kozáci jí rybu doručili. Byla to skvělá ryba. Kdo by neochutnal? Ryba se ukázala být opravdu kouzelná. Marie Nefedovna porodila dceru. Tak krásnou, že plukovník zapomněl, že doufal v mužského dědice. Nikdo si nevzpomněl, co věštkyně říkala. Vdova kuchařka také porodila, a to syna. Dokonce i kočka, která snědla rybí kosti, porodila výjimečné kotě. Plukovník a jeho žena zahrnuli svou dceru Lisavetu Alexejevnu láskou. Kolem ní se točily chůvy a vychovatelky. Nejlepší učitelé jí učili způsobům, hudbě, tanci a samozřejmě francouzštině. Takové jsou způsoby šlechty a ona dospěla do krásy. Vdova dala svého syna Štěpku do učení ke svému bratranci kováři. Chlapec byl chytrý. Řemeslu se rychle naučil. Brzy se sám stal kovářem a vzal si kočku jako svého pomocníka. Jednoho dne plukovníkova dcera uviděla hezkého kováře a zamilovala se do něj. Mladý hrabě se jí dvořil, ale byl odmítnut. Cizí baron také. Snila pouze o kováři. Pak měla Líza narozeniny. A co myslíte? Objevil se třetí nápadník. Démoni se za planý slib pomstili celé vesnici. Přišlo ráno, ale bylo stále temnější než o půlnoci. Plukovník tedy kvůli katastrofě svolal všechny vesničany. V tu dobu přijel generál Kuropatkin na kontrolu kraje a rozhodl se zastavit v naší vesnici. Co se to tu děje, Alexeji Kristianoviči? Všude jinde je jasný den a vy máte nejtemnější noc? No, čerti asi ukradli všechno světlo. Čerti, nečerti, musí tu být pořádek. Bratři, kdokoliv, kdo bude bojovat a vrátí nám nebeské světlo, dostane odměnu a moji dceru Lisavetu za manželku. Hm? No, dobře, zkusím to, stojí ta dívka za to? Tady, moje lízinka. Ino, dobrá. Dobře, dejte mi nějakou vodu. Ne, potřebuji víc než to.
jediný náš most. Jo, kováč, vraťte nám světlo nebo vás a váš most zničím. Ne, bojujeme. Dobře, budete oheň a já budu voda. Uvidíme, kdo vyhraje. Hej, kdo Trinity můj most? Jo, kováš. Vraťte hvězdy, hned teď. Jo, a ti ukážu. Glejt, jeden už se rozpálil. Raději se proměny v Carmen a skutali se z kopce. Pokud mě schodíš, vyhraješ. Pokud ne, vrať hvězdy. Nič je tvůj most? Kováš, přišel jsem pro slunce. Vrať ho. Nevrátím. Bojujme. Blázníš, už jsem se vypořádal se dvěma z vaší. Radí, uvidíme, kdo umí hlasitý pískat. Jej. Pískáš dobře. Teď jsem neřadě já. Jen zavři oči, nebo ti vyskočí z hlavy. Tady je můj pískot. A tady další. Kde jsi naučil takhle pískot? Život mě naučil. Inu, se sluníčkem je všechno lepší. Ve vesnici nad Donem slunce vzali nám z nebe, co čert pekle uchvátil, Štěpán nám zas navrátil. Alexej dostal nápad, hrdinu si zapolat, dobře vybral Štěpána, pěkná byla podívaná. Na čerty u lesa vytáh všechny esa, ve vesnici naší od teď už nestráší. Dív se jako z růže květ, to se bude vyprávět, že se svatba vystrojí s hrdinou po souboji. Hrdina, velký hrdina. Náš zeď. O, jaká to byla svatba. Hosté přijeli z celého povodí řeky Don. Dokonce i generál Kuropatkin se ukázal. Polibte nevěstu! Štěpánova matka tam samozřejmě byla také. A její bratranec starý kovář. A princové, a hrabata, a obyčejní lidé, všichni tam byli. Dědeček mého dědečka tam byl také. Vypili všechno medové pivo a nic mi nenechali. Štěpán a Lizaveta žili k radosti všech šťastně až do smrti. Najali si démona, aby udržoval pořádek. Někdy jsou dokonce i pekelníci užiteční, aby někoho postrašili. Žicharka. Kdysi žili dva kováři, kocoun a vrabec.
vyráběli užitečné věci, které prodávali na trhu a žila s nimi malá roztomilá dívenka. Říkli jí Žicharka. Milovala hry a hrála by si od rána až do noci. Strašidelný, rozcuchaný bobát vyskočil z trouby a začal chytat zlobivé děti, aby si je oddál zpátky domů. Jdi pryč, bobáku, já nejsem zlobivá. A tak žili dlouho a šťastně až do smrti. Jednoho dne se kocour s vrabcem chystali na trh. Jsem pupák. No tak, přestaň brojčit. Budeš tu mít vše na starost. A přivezeme ti z trhu dárky. Pojď si hrát, halo, Králičku, pojď si hrát, hej, Liško, pojď si hrát. Jaká růžová holčička to žije s kocourem a vrabcem. Proč bych je nesnědla? Doufejme, že neskočí do své nory. To lechtá, nech mě, Liško, pust mě. Jdi pryč. Je? To je vaše dívenka, co se povlakuje kolem mostu? Je? No, dobrá tedy. Žichorko. Zamkni dveře. A nepouštěj Lišku dovnitř. Nemá tu co dělat. Ale zlá Liška si dala na čas a počkala, než kocour s vrabcem zmizeli za kopci a běžela znovu za Žicharku. A nyní chodí Liška sem a tam pod oknem a přemýšlí, jak vylákat Žicharku ven. Kocour s vrabcem říkali, že tě nemám pouštět dovnitř. Já jen chtěla si s tebou hrát. Opravdu? Na co bychom si hráli? Mohli bychom si hrát na... Zahrajme si, jako jsi hrála s králíčkem. Zahrajme si na babu. Mm-hmm. Já budu králík a ty budeš Liška a budeš mít babu. Usekneme ti ocas, Liško. Opravdu? Opravdu! Ale já ji nepustila dovnitř, jen jsme si hráli. Žichorko, nikdy si s Liškou nehraj. Blázinku, unese tě a sní. Buď hodná, jinak si pro tebe přijde bubák. Je to jasné? Hehehehe.
ta liška. Nejspíš jsme ji opravdu vylekli našimi meči. Pojďme na trhy, než skončí. Tentokrát liška čekala, dokud kocour s brabcem nebyli opravdu daleko od domova. Aby tu holčičku neslyšeli. Kdo je to? Tady legrační králík. Proč jsi tu? Pojď si hrát, sama si chtěla. Je někde poblíž liška? Ne, nemyslím si. Pojď si hrát, jako jsi ty hrál s liškou. Já budu liška a ty králík a budeš přede mnou utíkat. Utíkej, králíčku, utíkej! Hej, králíku, mám tě, máš papu. A já doopravdy nejsem legrační králík. Kacaura, vrabče, pomozte mi, zachraňte mě, liška mě unesla, unesla mě. Sníš? Pojďme si jen hrát, třeba peční koláče. Myslíš pápovičky? Ne, peční koláče. Jen tu chvilku seď a já se hned vrátím. Tak jak se hraje pečení koláče? Koláč sedí na lopatě a pak se šoupne do trouby. A dál? Dál? Dál zavřeš troubu a počkáš 5 minut, než se upeče. Pojď, pust tu lopatu. A stoč se do klubíčka. Jak? Nevím, jak se stočit do klubíčka. Jak? Ale no tak, páni, kdy jen budeme dnes jíst, podrž tu lopatu a já ti to ukážu. Musíš si sednout na lopatu, skrčit nohy, takhle se schoulit a přikrýt si obličej ocasem. Rozumíš? Rozumím. Koláč sedí na lopatě a jde do trouby. Troubu zavřeme a počkáme 5 minut, než se koláč upeče. Kocour s vrabcem budou brzy zpátky se sladkostmi a cukrovým. Halo, liško, musím jít domů, hru můžeme dohrát zítra. Cukroví, sladkosti! Ale já netrefím. Jemine, pupák! Neposlechla jsem kocoura s vrabcem. Hrála jsem si s liškou. Chytne mě pupák. Liška? Ando, liška, už si tu zas. Teď ti vyprášíme košich. Kacour s vrabcem jsou zpátky. Pupák! Já ubohá hladovějící. Co je to za život? Hrůza! Pupák šel zpátky k tomu, aby žil u lišky v peci. Jak hrozný život!
Šichorko, máme nějaké koláče z trhu. A jupí, sladké koláče. Honem, honem sníst koláče. Ne, pupák přišel, protože jsem si hrála s Lišku. Králík a já jsme běželi rychle a opravdu jsme běželi a Liška mě nechtěla sníst. To byla součást hry na pečení koláče, ale hru jsme nedohráli. Pupák chtěl odnést králíka do svojí trouby, kde bydlí, protože Lišky trouba je moc špinavá s velkými šváby, kteří všude běhají. Od té doby se už Liška nikdy nepokusila Žicharku chytit, protože s Žicharkou jsou jen samé potíže.